Pokud člověk nemá srovnání, je to to nejlepší, co kdy viděl. Poděkuji ovladačům na konzole. Počkej, já si ještě, jo, ještě pistole si rozeberu. Tu trup užíváš, doufám. A naštěstí ne, ale na tu, na kterou používám, tak si dám tlumič, protože ho mám. On já používám brokovnici a ta teda jako tlumič nemá. Jo, takhle, to je trapný. Tak to je úplně trapný? Mega trapný. Já když mám vzhled, tak ho můžu mít jenom na jedné zbrani. Já ještě Jo, je to nemám... tak, no, to je prostě barva, ale můžeš ji zase sloupat. No to jo, no. Tak je jako vtipný, že OK, když už to teda nemůžu použít na všechny, tak ale v tom případě nechápu, proč to vlastně po použití nezmizí, že jo? No tak to ne, že to nezmizí, to je jasný, že jo, protože prostě je to stejně jako ostatní doplňky na zbraně, že jo, prostě. No já vím, ale že by to právě podle mě tak být nemělo, že když už teda tě nenechají. Prostě je to divný. Rozumím tě, no. Upřímně bych radši, kdyby se to odemykalo jako oblečení. Takže to je na tom. A já mám talenty a já se nějakým způsobem můžu přiřadit. Ty jo, jak mám v tom pouzdře na pistoli tu brokovnici, to vypadá fakt divně. Já si tu brokovnici chci užít, protože ona po pár levelech pak už nebude k ničemu dobrá. Bohužel ty věci, co máš všechny jakoby výhody, tak oni neškálujou. Jak poznám, který talent mám vybraný? Blbě. Taky si myslím. A co jsou sakra přednosti? Přednosti, to už se tomu někdo divil někde, to jsou perky. Jo, perky. Což v zásadě znamená pasivní schopnosti. Používáš je všechny najednou, nemůžeš si je vybrat, že jo, odemykáš si je různě, prostě. Nezajímá tě to zas tak moc, máš je všechny. OK. Tak, teď teda už můžeme asi jít někam? Jasně. Jasně. Jasně, proč ne? Já už jsem tam dokonce vybral nějaký encounter na mapě. A ty seš tam? Ne, já jsem přímo, přímo u tebe. Tadyhle, dobrý. Hele, počkej, tamhle. Dej mu něco, ať dostaneš další čepici, nebo dej jí něco, koukám, ne? Such a kind soul. Počkej. Nic. Nic? No, filtr. Uh-huh. Ale jako... Mimochodem, slabý. Oni můžou právě zrovna dropnout i barvu. Ještě se mi to nestalo, ale můžu. Pěkný. A co jdeme dělat? Tamhle takhle něco. Já jsem moc nečet, co to bude. Necháme se překvapit. OK, připomínám, že asi bude potřeba někoho zastřelit. Slyším, no, slyším střelbu, takže to znamená, že budeme určitě strašně užiteční. Alert. Intercepting JTF radio traffic. Signal.
Analysis complete. Uploading coordinates. Goddamn rioters everywhere. Put him back behind bars. LMP, shit, they're tough. Teď se hrají zbytečně, hned nám řekli, že si máme tam popovídat s pánem a dokud si nepopovídáme, nepřátelé nepřiběhnou. Dobře. Já s tím blbě. Jsem ostřel do rozkroku. Ah, chudák. Nepříjemná smrt. Tak kde jsou? Ježiš, to bylo blbý. Pro ně. Střetnutí nice. Dokončeno. Střetnutí tomu říkáš, výborně. Střevnutí. Střevnutí. Hele. Dostal jsem. Co děláš? Co nebyl já? Kdo to byl? Nevím, tak jsou tady NPCčka. Hele, máme další encounter tamhle za rohem. Teda střetnutí. Střetnutí. Myslíš, že to bude proběhnout tady tudy? Myslím, že to zkusíme. Plot. To já nepřelezu, já jsem slustej. Tak tamhle kolem sanitky, dobře no. Tady? Co tam děláš? Tady? Myslím tě, se nepřilejzej to a tamhle si vyber ten status report, nebo jak se tomu říká. Ježišmarja, tam nic nemám. No, to dne. Tak za to jsou expy. A ne úplně málo. OK. Jak udělal piruetku, se. Ty jsi to neviděl, ty střílíš jinam, tak nic. Já jsem se tam šel kouknout, tam oni tam jsou pánové. Dělají mi docela málo damage, ty jo. Jakou já mám zbraň? Krásnou. Ne. Já totiž nemám tu primární, já totiž střílem nějakou sekundární. To je taky no já jsem zkoušel to, nějaký SMGčko. Jakože takový ty malý prdítka prostě, co jsou. No. Ty kráso, s tím se vůbec nic nedá, mně přijde, že po něm prostě hážu sněhový koule. Já vždycky vysázím do každého blbečka, vysázím celý zásobník, když milostivě umře. Takže jsem začal chodit s lehkým kulometem, že jo, a s tímhle. Nejradši tu sniperku, ale bohužel na tu jsem měl štěstí jenom tady. A kupovat se jako něco, co se mi nechce. Tak pojďte ven. Doufám, že jste hodně vděčný. Doufám, že mi hodně uhnete z cesty. Je tam bedna, vypadni. Upravitelné nákoleníky. Upravitelné nákoleníky? Mhm. To znamená to, že doteď jsi měl neupravitelné? Přesně tak. Tak se podíváme, co nám to... Hele, side mise, tamhle, čekej. Je, ona nejde označit. Jo, dobrý.
Takže je to tudy. Je, ty jsi na ně namířil, on mi utek, ty jsi kuň. Sorry. Když na civilisty namíříš, oni začnou zdrhat i takový ty, co by chtěli pomoct. To bylo omylem, já jsem šel. Co? Ty jsi šel? Já jsem šel. Já jsem BP Petrol. Hej, hej. Já léčím civilistu, ale nechce se mu. Au? Kde seš? Bez nábojů. Ty jsi někam šel? Ne. Ne, tady seš. Jsem v přestřelce taky. Aha. Já jsem spíš byl v přestřelce... Myslíš, že to bude projít? Ne, tenhle barák není průchozí, tak nic. Já jsem byl v přestřelce s civilistou. To je zvláštní, co? Uh-huh. Kdo vyhrál? Nevím, od té doby se začal zvracet, kde jsem se nedíval. To jsi měl vyléčit tím, že do něj šťouhneš nebo na něj namíříš zbraň a on... Já jsem právě, on právě jako umíral a já jsem právě na něj namířil, ale on jako pak jako umíral dál. Jsi na něj měl střelit, kdo by třeba začal zdrhat, hele. Já jsem na něj střelil a nezdrhal. Tak, asi už byl prostě fakt nemocný. Já nevím. Hele, tohle máme ubránit, jo? Čekej, a odkaď to? Co máme ubránit tady tu lampu a to dětský hřiště? Tamhle, jak bliká ten štít. Ono se to bude měnit. To bude na vlny, to takovýhle typ questů už znám. Dík. Kde jsou, jo, tamhle. Oni jsou všude možně jsou, bohužel. No hlavně nám střílej do toho, co máme bránit. No, do dětskýho hřiště, vole. Tak kde je další, nebo co? Jsi to nějak... hryzlo? No dobrý, tak zbráníme tamhle tu hromádku, fajn. A odkud se jí bude dít bezpráví, sakra? Tamhle zepředu. Jo. Če, ty jedeš. To jo, no. Jedeš pod tvoru, hele, tamhle, vzadu. Jako když na koloběžce. A už vidím ji přibíhat blbouny, ta... Je. Sniperka se neosvědčila. Počkej, nech ho vykouknu. Ty máš věžičku totiž. No, já mám to. Co chudák bojí? On je potlačen. Právě. Tak, už jsem ho odtlačil. Co, ještě něco, nebo už nám to jako dáte, nebo... Nic neukazuje, co nám opět teď? Ne, neukazuje. No, teď už jo. Nech mi moji věžičku, ty!
Dobrý. Cool. Lehké pouzdro. Tohle byla, ty jsi lehké pouzdro. Hele, nechci si kopat? Kopat míčem? Ne? Nebo nějakým tady. Plánem? Tady u mě. Aha, ty tak to vidíš před... možná jenom ty, člověče, víš, jako, to je nějaký divný. A já fakt jako nevidím pod nohama. No, ne, nic. No, tak až na videu se koukneš. OK. Počkej, počkej. Jo, takhle, aha, já myslel, že se dá do něj kopnout a se dá jenom... Čekám. Tak nic, můžeme dál někam zabít nějaký... Můžeme dál, teď... Já tady mám nějakou zelenku. Doktora zelenku, počkej... Je, co to je? Krysy! No, tady občas bývají krysy v téhle hře a jdou střílet. 304. Počkej, máme tady nějakou misi ještě jakože... Čekám. Já nevidím, že by tady něco bylo a zároveň nevidím, že by nás poslali někam dál. Není to podezřený? A co mise uprchlický tábor Hudson? Jo, to jsem asi úplně minul, to bude ono. No, ano, jo, missing person, Heatherlaw. To je pravda. Takže, tam chceme a přesuneme se tam přes port na Camp Hudson. Cože? Jakože tam nepoběžíme pěšo, protože je to daleko. Já teda nevím, kam se chceš přesouvat, ale já tady nemám žádnou možnost. Já už jsem se tam dokonce přesunul, takže navíc se můžeš přesunout přímo na mě, když nenajdeš to, kam se přesunout. Ty jsi asi někde úplně jinde. No, ano. Ty jsi říkal, sejdme si u Camp Hudson a já jsem jako všema deseti pro. A kde jsi? No, na místě, kde se to má plnit. Ty teda nejseš. Já jsem říkal uprchlický tábor Hudson. No, to je Camp Hudson, ne? Ne. Ten je tady o dvě ulice vedle a ty jsi u... Čekej, to já... Nevím u čeho, ale tam žádná mise... Jo, ty ta... myslíš tu obří misi, no tu bych dal, až se přesunem do té mapy. Já bych dodělal nejdřív tu základní mapu. Aha, ale tam, kde seš ty, tam žádná mise není. Proč tady vidím Missing Person Heatherlaw? Part 1. Dobře, já se na tebe teda přecestuju. A to je dost zvláštní, protože já bych měl mít, protože jsem se přidal do tvojí party. Jo, tadyhle asi vedle tebe je, já jsem ji neviděl. Přesně. Tak. Už tě vidím. Data scanned, downloading files. Got a bit of a weird request, agent. I obviously don't want to divert any of our resources, but if anyone happens to run across a musician named Heatherlaw while they're out there, I'd appreciate you bringing her back to base, or if it comes to it, telling me how you found her. Nicméně tohle echo je součástí té mise, takže. She's my sister. Ah, tady. Last known location: civilian camp by the piers, the one that doesn't exist anymore. Tak co, stačilo nebo nestačilo? No se musí vypovídat asi. Tak co? Nic, pořád si povídej. Jako znervozňuje, že nám to neupdatelo tu misi totiž. Jo. Yeah. Takový podezřený. Ale asi bychom neměli tamhle, si myslím. Jo. No. Což o to, jako já si tuhle misi pamatuju z Betty, takže je to pravda, ale... Jo, už to vidím, ono to totiž vede zpátky právě, jo, už jsem to označil i na mapě. Ono to vede zpátky do té naší základní mapy, s tou naší, to, Base of Operations.
Teda ujíčko nějak trošku zklamalo. Hey, what's up? I wish I could do something for you. Ale co se mi líbí, je, jak je to hezky všechno v té scéně, teda kromě těch úplných jako 2D věcí typu tvoje XP a level. Já věřím, že kdyby tuhle hru utáhl můj počítač ve 3D s těma brailema, takže by se to fakt i dalo hrát na rozdíl od všech těch ostatních, co mají ujíčko v 2D vrstvě prostě nad scénou. Protože třeba i nameplaty vypadají, že jsou opravdu v tom prostoru. Ježiš, to je dálka. Je to neskutečný, no. Ale už jsem získal to... Hřejivou bundu. Hřejivá bunda, tak to tě jistě zahřálo u srdce. To jo, taky mě to zahřeje v inventáři. Co je? Chceš vyléčit? Zase léčíš někoho sociálními dávkami? Simulátor běhání. Po simulátoru fronty máme simulátor běhání. Já se teda trochu bojím, že tahle mise byla v plánu, jakože ji uděláš cestou, jak si budeš zakládat toto, až na to, že my jsme se na to zvysoká. Jsi dostal do přestřelky, koukám. Já jsem si jich nějak nevšim. Ještě někdo? Hele. Zelená věc. Nějaká zbraň. No výborně. Kejn, běhý tam. Ne. A proč ne? To vyřešíme snajperkou. No, tamhle ne, protože mi zaběhl za kamion, sakra. No dobrý, tak se vrátíme k misi. Jsem si říkal, že jdeme nějak. A tak, jako, nenechám po sobě střílet, že jen tak. No tak jasný, jo. Jo, tady někde, že jo. No, tadyhle něco zanalyzujem. Prohlídnem. Super. A naštěstí už se to aktualizovalo na mapě. Teď, když vím, že to ujíčko to tak skvěle dává vědět, tak už si dám pozor. Nevybírej ty odpadky, chlape. Víš? Co, to jsou naše odpadky? Jo. Nečum. Počkej, já jsem se ztratil. A sakra. A tady jsou nějaký pánové. Už nejsou. Drzej. Rekonstrukce dokončena. Paráda. Paráda by byla, kdyby to vždycky tak netrvalo, tyjo, s tím echem. No jako je to hezký, na poprvý, na podruhý a pak už, jako moc ne, no. Ještě vejš? Musíš oknem, veď. Je tady něco, co by se jim dalo sebrat?
Na udržování pořádku a zákona je důležitý vyrabovat každý byt, který potkáš. To je jasný. To je základ. Jakmile vedle mě v tramvaji někdo poprvé zakašlá, tak hned jdu rabovat. Jo? Tak to bych teď nechodil moc ven, protože teď je taková chřipková jako... Epidemie rovná se rabování a střílení. Jasně. Hele, už je tu. No, rozbila si kytaru. To zaplatíš, to ti strhnu z platu. As for you, agent, this means a lot to me, an awful lot. Vystužené plátové nákoleníky. Paráda. Co jsi tady vybral? Nevím, ale jdu ještě vybrat ledničku, haha. No tak tohle si můžete někam strčit. Třeba do ledničky. Dobrý. Počkej, já musím umýt nádobí. Sakra, ty jo, zrovna teď? No tak dobře, ale já mezi tím vyžeru co jídlo v konzervě, co jsem dostal. Tak a teď se prozměnu portneme na naší základnu, kde už můžeme dokončit ten quest. Takže na základnu, jo? Tak a oni nám řeknou vlastně, kam by bylo ideální pro nás jít dál, jako příběhově. Ne, že bychom ten příběh nějak sledovali, že? Já rozhodně ne. Já jo, ale s tou druhou postavou tady s tím nebudu zdržovat, že jo?